45 a to je skutečně jeden z hráčů, kteří hráli za Bohemku ještě v té době předcházející. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal mezi námi pana Ladislava Müllera. Pan Ladislav Müller přišel do Bohemky v roce 1946 z malého pražského klubu Slavoj 9 v Hloubětině. Působil v Bohemce dlouhých 11 let. Ligu si zahrál nejen za Bohemku, ale i za ATK Praha, pozdější Duklu Praha, a ligu hrál také ve Slavii. Měl tu možnost hrát i reprezentačně, nastoupil v roce 1952 ve třech mezistátních zápasech proti Polsku, při zápase, který skončil 2-2, a potom dvakrát v Albánii v roce 1952, kdy kompletně reprezentací byl pověřen tým Bohemky. Pan Müller byl ještě o něco větším kanonýrem než Míra Příložný ve své kariéře. Nastřílel 68 ligových gólů. Pan Müller hrál s takovými hráči, jako byl Václav Píra, Jirka Rubáš, Jirka Žďárský, Jirka Pešek. Co jméno, to legenda našeho klubu a legenda československého fotbalu. Dámy a pánové, dovolte, abych poděkoval za všechno, co vykonal Bohemce letošní čerstvý 85-letý Ladislav Müller.